Ahoj, tady Martin z nejrychlejší Tesla.cz. Se mnou je tady Stej, který měl tady půjčený náš krásný Tesla model 3 bílej na celý týden. Čus. A dneska se budu ptát jenom tak ve zkratce, protože nemá moc času, jak se mu jezdilo celý týden a co mu vadilo, co mu nevadilo. Tak jdeme na to. Stejku, ano. Nebo Jakube, ať ti říkám trošku jako normálně. Už se známe, chvilku. Už mám čísla na Stejka. Hele, já jsem koukal a když jsi mi to půjčoval, tak den předtím, to byl přesně rok, co jsme se viděli poprvé a jezdili jsme v tom S-ku. Jo, no vidíš to, ty jo. To krásně vyšlo. Takový krásný výročí, to je krásně. Takže ty si vlastně, teď mi krásně nahráváš na tu otázku, že jsi vlastně vyzkoušel S-ko. To bylo jenom krátkodobě, to bylo spíš jenom o tom výkonu, no, že no. O tom jsme si to jako užívali. A tady to jsi měl na celý týden. Kdyby si měl shrnout nějaké svoje pocity, jak to hodnotíš, to soužití s trojkou? Hele, ohledně jako řízení a jízdy, tak já nevím, jestli už třeba jako páprdetím nebo stárnu prostě, tak první den jsem tam měl ten standard, ten rychlejší mod a od druhého dne už tam furt byl chill mod a už jsem si prostě jen tak jako jezdil na pohodičku. Bylo tam ticho, hodně lidí se mě ptalo, protože já jsem dával něco na Instagram, jaký to je třeba zvyknout si na to, že neslyšíš motor. Mm-hmm. Já tam stejně většinou si pouštím písničky, takže pro mě to bylo v pohodě, ale já jsem tady furt měl vyplý rádio a fakt jsem si užíval to ticho, že jedeš a slyšíš vlastně jenom buď to vítr, nebo slyšíš jenom ty kola, že nic jako, že to bylo na pohodičku. A hodně se mi líbilo teda, jako, že to neřadí, že je to vlastně automat, že všechno to bylo plynulý, takže já jsem si to užil hodně. Upřímně, moc se mi teďka nechce do mojí oktávky, 1.4 v manuálu. I to předjíždění vlastně s tím autem, to byla sranda, no. Mm-hmm. Takže jakoby soužití ohledně jízdy jsem si užil moc, bylo to pro mě i takový komfortní, protože přece jen, jak jsem říkal, jezdím ve teď už starší oktávce, takže tohle to pro mě, tahle voňavka novinka byla super, no. A ohledně nabíjení, tak taky na pohodičku, no. Já jsem si tam buď to pustil třeba Twitch, nebo jsem byl na Instagramu, na YouTube, nebo jsem si sebou vozil i knížku, takže pohodička. Jasný. A samozřejmě je příjemnější to mít nabíjení doma, potom jsi úplně v pohodě. Jo. Máš nějak v merku, kolik jsi najel za ten týden? Já vůbec nevím. Zhruba. Já asi jsem nenajel úplně tolik, takže netuším, 500 kilometrů třeba. Já jsem jezdil jako normálně, já jsem to neměl jako, že jsi mi půjčil a od rána do večera bych jezdil, normálně jsem pracoval, takže jsem to měl spíš jako daily auto, plus jsme byli v Praze, takže do 500 kilometrů si myslím, že jsem najel, no, že tak jako pohodičku, no. Jasně. Jak na to reagovali lidi, sves si někoho? Sves jsem. Přítelkyni, tu jsem vozil do práce, ta chtěla chill mod, ta nemá ráda rychlost, ale taky jsem na ní trošku jako dupnul občas, tak říká vždycky, Jakube, zpomal, prosím tě. Pak jsem vez babičku, 80 letou, a ta si to užila teda. To jsem vez teda jenom k doktorovi a zase zpátky. Pak jsem vez bratránka, druhýho bratránka, sestřenici, sestřenčího manžela, tátu, bráchu, strejdu a tetu. A všichni si to užili. A nikdo nečekal to zrychlení. Mm-hmm. Protože nikdo z nich nikdy nejel v Tesle. Jo. Obecně, anebo v elektroautě. Mm-hmm. Takže nikdo nečekal to zrychlení a já to vždycky dělal, takže jsem jako mluvil a fakt jsem na to šlápnul a vždycky oni úplně čuměli. Takže to byla sranda. A to je vlastně jako druhý nejpomalejší vlastně model, který já jsem jim to vyrábí. Říkal. Já jsem jim to říkal, že ohledně Tesla tohle není ten nejrychlejší, že jsou daleko rychlejší, že to patří k nějakému průměru nebo něčemu. A oni, cože, fakt, to něco ještě jako může tak jako rychlej, co? To si nedovedu představit. Takže jako jsem zvědavý na ten plate, bude, tak to jsem koukal na tu rychlost, to bude šílený. Tak ono tam vlastně to na stovku bude stejný jako ta naše Tesla, protože ona vlastně to jako nepřenese, musíš to mít speciální povrch a takhle, aby si dosáhnul těch 2 vteřin. Jo. Ale prostě jo, jako je to zase prostě jako level dál. A třeba na čtvrt míle jakoby se vlastně dostaneš na 9.23, jo, což je prostě jako šílenost. Jo, porovnání prostě se supersportama, prostě, no, jasně, který no. Si to namaže na chleba. Super. Zeptám se, nějaký negativní reakce jsi měl, jako třeba z tvýho okolí nebo něco takového? Z okolí ne, všem se to líbilo. Akorát někomu přišel ten interiér chudej, protože tam vlastně je minimalistický, že tam je vlastně jenom ten display a to je všechno. A mě teda osobně vadily ty stěrače akorát, že, jako, že si musíš nastavovat stěrače, aby stírali pravidelně přes ten tablet. No, no. Tak to je asi jako víceméně asi jediný. No.
Jasný. A co infotainment, když jsi do toho sednul, jak jsi říkal, že to není v češtině, jak se s tím popral? Hned. To bylo, mně to přeintuitivní. A hned, když si někdo sednul, tak se jim musel všechno ukázat. Takže prdící polštářky ty tam měly furt. Tak to bylo u každého. Hlavně u bráchy, no. Mm-hmm. I v reálu pak. Kdyby si měl říct třeba nějakých 5 pozitiv a 5 negativ, který jsi odnes z toho týdne, tak jaký by to byly? Tak já začnu pozitivama. Určitě je to plynulý řízení. To se mi hodně líbilo. To zrychlení. Že člověk prostě ví, když může předjíždět, tak prostě ví, že tam je dostatečné množství toho výkonu, je tam dostatečné to zrychlení, takže nemá stres, jestli to stihne nebo nestihne. Pak, že to fakt byl jako zážitek, že to bylo pro mě jako i komfortní. A jako mně se na tom autě líbilo hodně věcí, jak říkám, já mám oktávy, takže jakoby já do horšího moc nesednu, takže se mi to fakt jako líbilo. Tím samozřejmě, když má někdo Octavia, mají rád jedině dobře, ale já už taky plánuju jít na něco jiného. A negativa, že tady nemáme supercharger v Pardubicích, takže vlastně je tady tahleta klasická rychlonabíječka. S tím, že já jsem to pak říkal, já jsem si i pro sebe točil video a říkal jsem tam, že stejně dost lidí je zvyklých být na mobilu a koukat třeba na Instagram, na TikTok, na YouTube a už je vlastně ve finále jedno, jestli na to budeš koukat na mobilu v autě, když se nabíjí, nebo doma na pohovce. Takže jakoby, taky se snažím říkat, no. Ať si podívají na ty svoje statistiky, právě, kolik denně stráví na tom. Takže jakoby negativa asi jenom jediný, co, tak, že se nedá nastavit ty stěrače, a to je tak jako blbost. No. Jinak mě nic nenapadlo. Tak když mám vymyslet nějaký další, tak třeba, že se pomalu otevírá kufr zadní. Jo. A že přední musíš otevřít ručně. Jako ve středověku. Ale za 10 000 jde udělat jako úprava, že se jo? To otevře. No tak naši, tak jsme doma. No, jako, no. Už, takže pomalej kufr otvírání. Víš, se to nenapadá. Jako. Tak to je super. A poslední otázka, ti už nezdržuju. Dokážeš si prostě teď představit po té své reálné zkušenosti to, že bys vlastně si pořídil elektrický auto, nebo prostě zůstaneš jako věrnej spalovákům? Já jsem tohle nad tímhle přemýšlel a říkal jsem si, že jako za mě osobně, klidně, mě by to nedělalo problém mít elektrické auto. Kdyby už chtěl elektrický auto, tak ale nějaký rychlý. Nechtěl bych nějaký jako pomalejší jenom elektrický auto, jako nějaký Citygo IV nebo něco takového, ale něco rychlejšího. Ale kdybych to měl brát, jakoby, že máme s Marťou jako nějaký vztah, že spolu bydlíme a fungujeme a ona úplně neholduje jako zrychlování a rychlosti, tak asi jako druhý auto. Kdybych to měl brát jako fakt v reálu, tak nějaký užvaný benzíňák a k tomu nějaký elektrický auto. Takže jako já osobně třeba, jo, jako já nevidím problém v elektrifikaci nebo v elektrickém autě, mě to přijde fajn. Ale samozřejmě zvuk motoru je taky fajn, takže, ale není to něco, co by se jako muselo vylučovat, že buď jedno nebo druhý, tak dvě auta, no. Já si myslím, že jako na to daily prostě nepotřebuješ jako furt, jako aby tě řval prostě ten prasknutý vejfuk, jako zatím přesně, když jedeš třeba do Prahy a zpátky, tak si užíváš prostě to pohodlí. Jo, jo. Jako. Ještě mě napadlo, omlouvám se, že tě jako zdržu, autopilota, zkoušel jsi? Jo, zkoušel. Na ty dlouhé trasy? Na dlouhé trasy ne, vždycky jenom jo. Na kousíček, jenom jo. Jestli to funguje. A funguje. Takže dobrý, zkoušel jsem to i jako ve vyšší rychlosti do zatáčky, když tam jezdili auta, takže funguje. Tak super. Věřil jsem mu, nesklamal mě, přežil jsem to. Tak to jsem rád, vidíte, že je celý, má ruce, nohy, takže je to v pořádku. Super, hele, já ti moc poděkuju. Já krásně. Taky děkuju, že jsi mi to na týden půjčil. Těším, a určitě se můžeme pak na něčem dalším domluvit, kdyby jsi chtěl zase třeba něco mě půjčit na týden nebo na 14 dní. Až pořídíme další Tesla, tak to jo, se budete mít další, co bude další? Propálíš to? Hele, tak nějak jako snad bude Y-ko, no, ale to bude až jako za rok, no. Takže jako možná se tady zase zase potkáme. Bude výročí a jo, zase. Jo, já si to napíšu do kalendáře. Dobře, tak jo. Takže super, budeme se těšit na tvoje videa, které teda vyjdou na tvém kanále. Věřím, že uděláme i nějakou jakoby fotečku, kterou s nás označíš. Určitě. A s váma se rozloučím, poděkuji ti za to, že si tady se mnou takhle krátce popovídal. Není za co. A uvidíme se u dalšího videa. Tak ahoj. Čau.